A je na teď. Já tě zastřelím. Ale ne, nezastřelíš, zdrhnu ti. Já tě chytím, mám rychlejší turbolist. Ne, rychle, 3, 2, 1, teď. Musím ho zdrhnout. Uí. Musím ho zdrhnout. Rychle. Rychle. Já padám, pomoc, rychle. Jo, letím rychle. Ne. Rychle musím udělat otočku. Zdrhám mu rychle. Musím mu zdrhnout, zdrhat. Rychle, zdrhám mu. Rychle, musím mu zdrhnout. Rychle. To ne, ještě mi funguje, ještě motor. Rychle, ještě mu zdrhnu. Za chvilku mi asi uvolní se mi jeden motor. Asi se mi uvolní i ten druhý. Jeden už nefunguje. Rychle. Ještě jedno křídlo se mi rozbily ve zadu. Rychle, padám, rychle, trošku ještě jezdím, dám turbo pohon, asi to nedám.